Pardon, já tady nikoho nečekal. A řekli mi, že by tě do pondělka volnej. Tak to tedy ne, na pracovnost jste měl celý 10 dní. To je Standův job, ale chytli ho za. A proč jsem neposlal někoho jiného? No, poslali mě. Mám tady nějakého vašeho natěrače. Ale jestli vám to madam nevyhovuje? No vyhovuje, mě to ohromně vyhovuje. Já jsem hrozně ráda, že jste tady. No teda taky, paní. Ale jestli vy mě překvapuje, tak Béďa. Béďa mě absolutně vidí. No jaký Béďa? No protože na starší on obvykle není. Původně jsem s ní chtěla hlavu rozmít pěvu. Ale jestli se mnou ještě chvíli budete mluvit jako s idiotem, tak se to klidně může stát i vám. To bych počítala, že váš starý už jde to krytlu blubu. Tak já přijdu v 5 a řeknu mu, jakou jsi vzal štětku. Promiňte, madam, že vyrušuju, ale rád bych věděl, jakou barvu si přejete na 3 dveře v pracovní vašeho pana manžela. Dveře? Nevím. Rád. Abych pravdu řekl, tak zatím jsem jenom sundal míčko z plechovky a zamíchal barvu. Tak jsem spokojená. Tak ano, vaše paní si to na dovolené skutečně užila. Volal váš pan manžel z Bahrajnu, že místo letadla má zajištěno a přiletí dnes večer kolem 10:30. Dobrdele. Ano. Promiňte, madam. Tu neurotickou běhačku jsem neměla už 7 let. Ano, máte pravdu. Zdálo se mi, že jsem jejím hlase zaslechl náznaky hysterie. No jistě. Ta dáma, co tu dnes byla, ta vašeho manžela nikdy viděla osobně? Já myslím, že ne. Ostatně já jsem dnes viděla také úplně poprvé. Výborně. No tak požádejte nějakého svého přítele, ať tady je, až ta paní Komárková přijde. Takže vy jste slyšel úplně všechno. Tak ano, přiznám se, asi jsem pochytil základní body vašeho rozhovoru. 20 000? Proboha, madam. Za ty peníze vám to tady se hraje klidně Mirek Drutil. Ježíš, toho bych poznala. Mám odejít a žít ti dál, či zůstat mám a zemřít. Ukažte kalhotky a zaspívejte, kde pak ty ptáčku hníz doma. Hej, přízobí, lásko, sení. Tak kde má váš pan manželky? Přerušuji, ale bude paní Komárková vědět, co to je makavý důkaz, protože mám pocit, že to ani přesně nevím, jak to je. Bože můj, chraň je před amatéry. Při troše štěstí, to se zvládneme. Zas do průlomu, drazí přátelé, nechtěli našincu šaucvete. To je řeč, znáte ji? Ne, děláte to ohromně. Jako Richard bude ten páječný, mně se to hrozně líbí. S Bohem navždy, s Bohem, vítězné schůzky akcionářů, vítězné schůzky a zvyšování exportu, jak jsi mi to mohla udělat, Moniko? Promiňte, tak já si to teda načasuju podle vás. Ukaž oči. Ukaž svou tvář, Bůh hledavý, že jsi falešná jak ďábel, ty nestoudná běhno jedna... Co si to dovolujete? No, ty jsi byla moc pomalá. No, čekala jsem, až řeknete už. Však jsem to řekl? No, neřekl, že jste teď. Výborně. Mechanismus scény chápete rozhodně lépe, než její emocionální obsah. Ježiši Kriste, Richard nás všechny zavěl. Všichni do první linie! Máte nějakou chorobu? Ale prosím vás. No ne, že se pořád tak škrábe. Ale to je... Nechytil to Péťa od vás a já pak od mě. Ale to je... Co jste to udělala? Já si jen sedla, takže mě se rozpadla. Vy jste to normálně rozdělal. Šouzo! No? No ale to je... Já a Mani byli na Krétě a před Loni v Luhačovi. No. Ano, musí
Ty chceš, abych tě strestal? Ano! Ano, zasloužím si tvé opovržení. Pardě, ano, klidně mě i strestej, klidně mě uleď. Dělej se mnou, co chceš, klidně mě uleď. Já to neviděl, Ona se směje, hysteria se směje, protože hysterka! A nechcete si něco rozbít, já tady mám paličku, že bys si prašil. Pardubice, to je ale rodina. A se otočila a odpověděla, no na mě nekoukejte, to mě se netýká. Aha. A vy pořád milujete toho svého, jak se jmenuje? Péďa. Richarde, tady bychom si tak trošku zašukali. Ježiš, já jsem hrozná. Teď vy jste unavený z letadla, já jsem na to úplně zapomněla. Teď musím ještě něco říct. Prostě tohle byl můj nejkrásnější zážitek v mém životě. Keca. Fak? Kecáš? Nekecám, opravdu. Takže jsem byla lepší než tvoje žena. Která? No, Marie. Jak jí můžete o mě vykládat, že já jsem postele jako prkno? To bych vám nikdy nedovolila, nikdy! Jsme neskoušeli, máte pravdu? Já jsem to pokazil, ale... Pane poslušný, kdybychom se společně popustili ten váš neřešitelný problém, vyřešit. Zrušila se manželově místo vrátky. Paní? Hornová. Pane poslušný, své šlachy napněte.